polovině 60. let k největším hvězdám českého big beatu u nás. Po 68. roce po nich trošku spadla klec a zůstalo po nich pár desek, jedno LPčko. Když se na začátku 91. roku v lednu konal koncert všech těchto rockových veteránů v Lucerně, tak tam Matadors, přestože patřili k těm absolutně nejočekávanějším, tak se tam neobjevili. Jádro skupiny tvořili bubeník Tony Black, basista Otto Bezloja, varhaník, saxofonista Jan Obermajer a kytarista Radim Hladík. Původně ve skupině zpíval Karel Kahovec a hrál backlight, druhým zpěvákem a hráčem na foukačku byl Láďa Myšík. Druhým zpěvákem v druhé etapě skupiny Matadors byl Viktor Sedoma. Vedle mě jsou dva, Otto Bezloja a Jan Obermajer s přízviskem kdysi Farmer. A já se jich zeptám, proč tenkrát v té Lucerně nebyli. No tak do Lucerny jsme nepřijeli z časových a termínových důvodů. Stalo se to tak, že mě zavolala agentura Prago Koncert někdy v listopadu s tím, že by měli zájem o koncert naší skupiny do Matadors v Lucerně. Já jsem to celé prodiskutoval tady s Otou Bezlojou a s Tonym Blackem. Ota měl tenkrát nastupoval od nového roku do nového zaměstnání jako disc jockey, a takže nemohl. Já jsem pak mluvil znova s Prago koncertem a s Českou televizí a sdělil jsem jim, že jako když tam nebude Ota Bezloja, tak to nejsou žádný Matadors, v tom případě tam nemám já co dělat. Já jsem prostě nemohl v té době a přišlo to strašně najednou, bylo to nečekaný, bylo to překvapení všechno. Dolls have been driving me mad. You're boring and I'll be glad. Yeah, to hear you say you'll go far away. You're off from talking about nothing. I can send you crazy laughing. Yes, you're so fresh, you're stinky, you're bad. Nature's perfect angel's face, and ever so is no grace. Honzo, ty jsi vlastně odešel od Matadors těsně v tom závěrečném období, než vlastně v nový sestavě Matadors odjeli hrát do Mnichova do her. Tvoje cesta pak, ty jsi odešel z Československa podstatně později. Jaká byla tvoje cesta? Ty jsi pak šel k Petrovi Novákovi rovnou, že jo? To bylo tak, já jsem napřed původně chtěl jít k Rebels. Ovšem mluvil jsem s Jirkou Kornem, a Rebels se právě rozpadli, respektive Rebels odjeli do západního Německa. Takže Rebels jako byli pase. Pak jsem mluvil se s Váťou Čechem a s Láďou Myšíkem a s Radimem Hladíkem s tím, že bychom teda udělali novou kapelu. A jednoho dne krásného, to už bylo po příchodu Rusů do Prahy, najednou někdo klepe u nás na dveře, odevřu dveře a stál tam Petr Novák se svým manažerem. No tak jsme se bavili celý večer, protože od něj odešel Zdeněk Juračka a Mirek Helcel, právě s jakýmisi Rebels do západního Německa. Slovo dalo hold slovo a tak jsem začal hrát s Petrem Novákem. Jako první zájezd jsme pak dělali hned do Finska. Tam byl Láďa Myšík, já jsem tam byl, Jirka Čížek, Jirka Jirásek a Petr Novák. Tenkrát to celý organizoval Honza Bunzl. A po Petrovi Novákovi jsem
S jakými si George M. Beethoven, prosím, s Pavlem Sedláčkem odjel na 3měsíční turné. Tomu se tenkrát všemu říkalo turné. Hráli jsme prostě v jednom lokálu v Tummersbachu, to je naproti Zell am See v Rakousku. Tam hrál Petr Bezpalec, Jirka Čížek, jakýsi Pepik Neumann na bicí, Pavel Sedláček, Petr Bezpalec, saxofon, já. Když dech se uží, řekni si, život není záhon růží, a za každý svátek čeká tě aspoň jeden černý pátek. Přesto stojí za to žít a o lásce snít, snaž se smát, když dech se uží. Řekni si, život není záhon růží. Dneska dělám učitele hudby, jsem zaměstnán na muzikšule v Ismaningu, to je tady na kraji Mnichova. Učím privátně ještě a hraju s jedním mým dobrým známým. Působíme jako duo, jmenujeme se Jan und Ingo a hrajeme na různých svatbách a tak dále, po sobotách, po pátkách a tak dále. Je to docela zajímavý. Dneska děláš co? Dneska dělám jako disc jockey a potom ještě jako se zabírám otvíráním diskotek, no, ještě. Letos na podzim to bude rovných 30 let, co Matadors z tenkrát Fontány vznikly. No, zároveň firma Bonton vydává právě v těchto dnech CDčko, album s komplet nahrávkama Matadors. Nechceš začít hrát zase na basu? No, já jsem se rozhodl, že už teda na pódium nikdy nevlezu. Definitivně. Ale když by teda skutečně ke koncertu Matadors došlo, tak bych asi musel kvůli mý sekře, protože ta by určitě brečela, kdybych to odmít, nebo by mě strašně nadávala. No jo, no tak teďkon asi já nevím. Už padaly nějaký termíny? No, už padaly, no. No, je to, jak říkám, je to pro mě. Musím úplně všechno překoumat nově, no. Přemyslet nově, co a jak, taky to bude jaký potíže s časem, ale no jo, mělo by se to udělat. Já myslím, že to dlužíme i tak jako našim bývalým fanouškům. Nebo tak nějak. Takže dáli pánbů tak na přelomu října a v listopadu, no. V Lucerně. No, ano. Pánové, já vám děkuju a těším se. My taky děkujeme. Taky. Yeah.